tady je Jumpy a vítám vás u nového videa. Tentokrát jsou to vtipy. Takže vrhneme se na to. Takže první. Třeba, já nevím, jo, tenhle. Jde Pepíček do školy, cestou najde 100 na zemi. Jde ji ukázat babičce a říká, babi, já našel 100. Babička na to, Pepíčku, ale věci z nimi se nezvedej. Babička úplně a říká, Pepíčku, zvedni mě. A Pepíček, ne, věci ze země se nezvedají. Třeba bychom mohli říct tenhle, jo. Letěl Čech, Rus a Bezďák letadlem. Ale byly moc těžký, padaly, museli něco vyhodit. Bezďák vyhodil, Čech vyhodil cihlu, Rus bombu a Bezďák vyhodil nukleární bombu. Takže jdou se zeptat babičky, ptají se babičky. Babičko, co pak se vám přihodilo? Na mě spadla cihla. Jdou se zeptat dětí ze školy. Děti, co pak se vám stalo? Mama mia, nám bouchla škola. Jdou teda za mravenečkem a ptají se, mravenečku, co pak se ti stalo? Mraveneček, no to neuvěříte, já si prdila za mnou bouchla továrna. Jaký bychom mohli vybrat třeba teď? Jo, tenhle. Jo. Tenhle bude takový sprostý. No, trošku. Takže, jde Pepíček s Vackou koupit mlíčko. A ptá se, a paní se ptá, Pepíčku, kam pak s tou Vackou? Já jdu koupit mlíko. Tak si, hele, když mi jdeš koupit Vacku, můžeš se podívat na moje prso. Pepíček, tak jo teda. Tak se podíval, Vacku jí dal a šel k mamce a řekl, mami, já ztratil tu 20. Tak mamka takový, tak já ti dám teda další 20, ale už tu ju nestrať. Pepíček jde za to. Pepíček jde do obchodu koupit mlíko. A paní, Pepíčko, jestli mi dáš tu mlíčko, tak ti ukážu to druhé prso. Ty jsi viděl jenom tohle prso. Tak Pepíček, tak jo teda. Já se z toho nějak vymluvím. Pepíček jde domů s tím, že je ztratil 20. A mamka takový, tak já ti teda dám další, ale už ho nestrať. Pepíček jde teda. Ale mamka mu řekla tetínkovi, podívej se, kam se Pepíček pořád ztrácí ty 20 koruny. Pepíček se kouká a jak našel tu paní, tak řekl, tak paní si řekla, Pepíčku, když mi dáš tu 20, můžeš si šáhnout na obě dvě prsa. Jak to tatínek viděl, tak zařízval na Pepíčka. Pepíčku, mačkej, poteče čerství. Bude tak nějak pro tohle video všechno. Takže loučí se s váma Jumpy. Ahoj! Dobrý, mělo by to být.